Tak, sardives, čavale romale. Nedáme těm, co provokujou, těm, co chtějí zneužívat protiromských nálad k tomu, aby něco vyprovokovávali. Že jim nedáme šanci, že nedostanou to, co chtějí. Chtějí dvě věci, buď rvačku, anebo aby jsme Romové byli zalezlí doma a aby jsme ukázali, že se bojíme a oni mohli si chodit, kde chtějí, jak chtějí a řvát, co chtějí. Nedostali dneska ani jedno. A třetí věc, aby jsme se vystěhovali. Takže je na nás, na každým jim to nedat. Máme tady na programu několik proslovů, už jich pár máme za sebou. Chtěla bych říct, že se tady potkalo několik skupin lidí. Politická strana, strana rovných příležitostí a platforma Blokujeme, můžete ji najít na internetu, blokujeme.cz, kdy se dalo hodně lidí dohromady proto, že nesouhlasí s tím, že už měsíc a půl každý týden probíhají protiromský pochody všude po celé republice. Občanský sdružený Konekce a kolem aktivisti a dobrovolníci, spolu, zrovna tak i strana rovných příležitostí, na ty místa jezdili, do těch lokalit jezdili a na základě toho, že se ty věci medializovaly, tak se konečně občané přidávají na stranu Romů, běžní občané, ale i Romové sami povstávají, aby řekli, my tohle nechceme. Toto shromáždění ve Vítkově podporuje i mezinárodní organizace Amnesty International, která se dlouhodobě zabývá lidskýma právama, podporuje ji Eurokomisařství, podporuje ji taky OSN, ano, podporují taky mezinárodní organizace romská, takže to není záležitost jenom tady nás Romů. Začalo se to řešit i na vládní úrovni, vidíme k čemu, že se k tomu politici začínají vyjadřovat a že to vadí, že to lidem vadí. Takže podporu máme a máme podporu z celého světa, z Romů nejenom v Čech, z Čech, ale i jinde. A teďka tady máme mladí vpřed, já jsem taky mladá ještě, máme tady lidi z Brna, máme tady lidi z Prahy, z Ústí. Žijeme tu zpráva, jim z x let, ale přesto vidíš, že černobílej svět. Žijeme tu zpráva, jim z x let, ale přesto vidíš, že černobílej svět. Neznamená, že jsem Rom, že mi práce nepůjde. Neznamená, že jsem cigá, že budu na podpoře. Děl, nevím, proč si to každý lidi myslí. A když nevěří, tak ať si to sami zjistí. Jsme obyčejní lidi, my nejsme něco víc. Ej, chceme jenom to, abyste nám vyšli stříc. Každý den slyším ve zprávách. Však jsem člověk, já nejsem žádný pes. A proto mám dres, napsal jsem tenhle text. O tom, jak se k nám chovaj a já mám i dres. Žijeme tu s váma x let, ale přesto vidíš, že černobílej svět. Žijeme tu s váma x let, ale přesto vidíš, že černobílej svět. Tak to se bojíte, stejně jak říct nebude. Bude lepší, když se všechny bojíme. Pomodíme, řešit už nebudeme. Potom si na tohle určitě vzpomeneme. Zabrčíme, co je to za systémy. Děkuju ti, pane Bože, že jsi mezi námi. Hadě to Čína, a nebo Rusko. Já vím, že Bůh zachrání naše lidstvo. Tak to se bojíte, stejně jak nic nebude. 2013 rasismus přestane. Takže žijeme tu s váma x let, ale přesto vidíš, že černobílej svět. Žijeme tu s váma x let, ale přesto vidíš, že černobílej svět. Realita, tak tam žijeme my. My jsme žouháčení rapezi. Realita, tak ta je krutá. Dnešní podlečou je to hruza. Každý den slyším zvaty komunisti, protože brácho dřív byli prachy. Každý měl prachy, každý měl práci. Neznali jsme, co bezdomovci. Kdybych žil já v té staré době, měl bych práci a měl bych se dobře. Dnešní realitu není snadno žít, vyber si žít
těl nebo zemřít, takže žijeme tu s váma x, x let, ale přesto vidíš, že černobílej svět. Žijeme tu s váma x, x let, ale přesto vidíš, že černobílej svět. Moje kořeny jsou skutky, nemám hranice, moje škola kurka maršov hodí sídliště. Věřte se bez práce, není to legrace, pak je to humus není, jam. Český komunitě žiju, díl jak 10 let, každý patří jak nejdřív, hodnotí můj hled, je to hned, ne? Jich oči už jste pytli, ty radši bys, aby krát, aby gamy mě chytli. Pak by vaše ústa stichly, vaše tvár by stichly, páč byste chtěli, aby všechny černy zechly. Vy, že zkušenosti černou, špatný máte dost, jo. Vím, že to ve vás vyvolává zvost, jo.